Přátelé, vítejte zpět u PlayStation 2 magazínu. Zdraví vás Dave. Dnes se podíváme na číslo 29. Obálku nám zdobí nějaká prostitutka ze San Andreas. Můžeme se těšit na Mercenaries, Get Away 2, Final Fantasy 12, Ratchet and Clank 3, Playboy Mansion a tak dále. Takže se na to jdeme podívat. Je úvodní slůvko. Třináct ďábelských her, které by nikdy neměly spatřit světlo světa. Plastický chirurg, sériový vrah, sebevrah, nekonečno, sebevražený nástroj, jedna, sebevražený nástroj, dvě, True Crime den poté, Grand Theft Celebrity, Fata Morgana, Dort od pejska a kočičky, Umučení Krista od EA, Dance Dance No Future, Metal Gear, odvrácená strana světa. Takže u každý je nějaký určitý popisek, co jak by ta hra asi měla vypadat, ale četl jsem si to a není to moc zábavný. Atraktivní odhalení. Už je to tak, wrestlingový sex symbol Stacy Keibler se co se nevidět vrátí. Nakupte pernamentky do posilovny, blíží se www. Smackdown vs. Raw. Smackdown vs. Raw, ani nevím tenkrát, jestli jsem to vůbec hrál. Nemám ani Shinu, možný to je, možný to není. Člověkovi se to už pak pletlo. Něco pro něžné pohlaví. Tady máme Dámy, zvedněte zrak od telenovel. Na PS2 se chystá nový Oddworld. Takže pokračování Oddworld Odyssey, nebo Ape Odyssey, já už teď přesně nevím, jak to bylo tenkrát. Hra to byla vždycky jakoby zajímavá, hlavně logická, museli jste vždycky zachraňovat a dávat pozor na takový ty sentinely. Tady máme deníček Killzone. Tiše, tiše, Stolen spí. Na PS2 se chystá přesně 3654 nových stealth her, plus minus autobus. To je docela slušný číslo. Ztracení ve vesmíru. Dimenzionální brány se otevřely a StarCraft Ghost se znovu objevil na scéně. Sestava pro Evolution Soccer 4. Patří šmicr na hřiště nebo kozlovnu? Teoretické úvahy se nejlépe ověří pro Evolution Soccer 4. Takže tady máme, co se vlastně v té hře objevilo, třeba důraznější rozhodčí, vylepšení ovládání a tak podobně. Daredevil dodeliveroval, no. Ten se nakonec objevil, ale nevím, jestli vůbec na PS2 nebo až na další generaci. 10 minut za hrubost, dvě nové hry se chystají utkat v ledové aréně, máme nějaký hotel, hledá se Usáma s Fousama. Ve hře Mercenaries. Vývojáři Mercenaries přiznávají, že je inspiroval Usáma bin Ládin. No, v té hře jste mohli tam všechno rozjebat, jak se říká, takže asi tam nějaká frustrace z toho, že ho nemohli chytit. San Andreas, ladí to, zlatá 90. léta, tolik krásných vzpomínek, ale ze kterých udělá GTA San Andreas kultovní věc. Rap, pop, rock, indie rock. Nový screenshot z GTA. No. Tady máme nějaký potvrzený asi hudební ty, co se tam mohli objevit. Red Hot Chili Peppers, Guns N' Roses, nějaký gangsta rap, to víme všichni, co tam bylo, že jo, v popu tam taky. Bad Boys je tutovka, on jako Salt and Peppa, Push It. Ani nevím, jestli tam tak sně. PSP bez šance. Podle jistého renomovaného japonského analika je to tak, redakce OPS2 nesouhlasí hned z 10 důvody. Jo, tady někdo dával prognozu, že PSP je bez šance, nebylo tomu tak, PSP se prodávalo velmi dobře. Toka má novou hvězdu a tolik jste vy. Máte dost odvahy na řízení rychlých aut, zkuste Toka Racer Driver 2. Já jsem se tenkrát seznámil s Toka Touring Cars, s tou sérií, a vždycky mě to dost bavilo, protože i ten jízdní model, i ta destrukce aut, nebo to poškození aut a následná destrukce od protivníku, nebo vy, že jste mohli někoho sundat. Bylo to velmi dobře udělané na tu dobu. A Toka byla hodně dobrá, ta série už se asi v životě nevrátí, ale možná to je škoda. Teďka možná tak NASCAR se vrací, ale to je strašná hra. Amy Go Home, naše přehlídka vietnamských her pokračuje. Tentokrát se podíváme na Vietcong Purple Haze. Jo, teďka bychom si nějakou hru z Vietcongu přáli. Bohužel vývojáři míří teďka zpět, anebo moc do budoucnosti. Vietcong je dosti upozaděný. Turbo Diesel. Největší
lékárnický, co jsme kdy v jakékoliv FPS viděli. No, to můžeme potvrdit. Ty jsou opravdu hodně velký. Tak co máme dál? Michigan. Černý kůň. To asi je nějaká zase hororová hra, to vypadá. Najděte 10 rozdílů. No. Nejdříve dostanete peníze, pak dostanete moc a pak dostanete hru. Takže hra na motivy filmu Scarface, byla to dobrá hra, Tony Montana. Za něj se hrál dobře, hlavně těch hlášek tam bylo neskutečně mnoho. A bylo to něco ve stylu GTA, ale hra to byla dobrá. Dobrý soundtrack, docela i dobrý prostředí, jo, nevypadalo to špatně. Monitor nejžádanější hry v měsíce. První bylo samozřejmě Grand Theft Auto San Andreas, Metal Gear Solid, Need for Speed Underground 2, Final Fantasy 12 a Prince of Persia 2. Nášup her docela. Prince of Persia 2. Nabroušené mece, zkušený pohled a pokračování nejlepší hry loňského roku. Vyhlídky to mělo parádní ta hra. Hra to byla opravdu vynikající. Což můžeme všichni potvrdit, kdo jste ji hrál, protože to byla fakt paráda. Koláč Princovi nové image, Need for Speed Underground už dvojka, ne že by byla špatná, ale nedosáhla kvalit jedničky, protože jsme možná od ní čekali tenkrát mnoho, ale vyhlídky měla parádní, byla to vynikající hra. Killer 7. Seznámte se se sedmero psychopaty v jedné osobě, seznámte se s nejpodivnější hrou roku. Ano, to sice byla, ale hra to byla jako stylizací velmi zajímavá, neokoukaná. Bylo to hodně zajímavé, tady máme Smithovi nějaký od těch sedm psychopatů ve vaší hlavě, takže jste se s nima museli vypořádat. Bylo to něco neokoukatelného. Playboy The Mansion. Chcete, aby vám stovky krásných dívek říkali šéfe, tak si stáhněte strategii jménem to Playboy The Mansion. No, klasika, jo. Ani to nebyla svým způsobem strategie. Bylo to něco ve stylu Sims, bez toho, aniž byste mohli něco stavět. A respektive jste vlastně měli za úkol se seznamovat s dívkama, pořádat večírky. No, prostě jste byl Hugh Hefner a užíval jste si svůj milionářský život s těmahle rajcovníma kočičkama. Jo, Gradius 5, to ani nevím. Konflikt Vietnam. Velmi zdařilá akce. Vietnam, země snů, džungle je tady a džungle je i tam. Ano, ano. Byl to taková střílečka, která už asi zapadne v dnešní době, ani si na ní moc nespomenete. Nebyla špatná na svou dobu, nabídla to, co klasický střílečky, akorát, že jste zase byli v partě, museli jste se starat a obživovat a tak podobně. Area 51, zajímavá střílečka, která by si podle mě zasloužila tenkrát více pozornosti, měla vyhlídky velmi dobrý. Final Fantasy 12, tradicionalisté smutní. Bojuje se v real timeu, ano. Takže už tady to možná 12 už nabídla poprvé, já si vůbec nejsem jistý, mě ta 12 tenkrát minula a nechci vám dávat nějaké dezinformace. Samozřejmě to byl určitě 100% dobrý díl. Tady máme pokračování The Getaway s podtitulem Black Monday. Druhý Getaway má nový název a láká starými atrakcemi. Takže klasická střílečka z Londýna, mohli jste krást auta, prostě něco ve stylu GTA, ale trošku víc spíše, jak bych to řekl. Bylo to spíše zaměřený více na tu střelbu, jakoby takový to prozkoumávání toho okolí. Nebylo to tak arkádový jako GTAčko tenkrát, jo? Bylo to spíš více realističtější. Londýn je nuda, neřekl bych. Tady máme nějaký, no jo no, tak tyhle už tam teďka dělají starosti, dřív to byli kriminálníci, no ale k tomu jindy. FIFA Football 2005, tady máme páju nedvědovýho. Jo, FIFA, prostě klasika, jo. Tenkrát to soupeřilo s Pro Evolutionem, PES vyhrával v té době na plný čáře nad FIFou, až pak se to někdy zlomilo a FIFA do toho praštěla, sice ne fotbalově tolik jako Pro Evolution, ale byla to dobrá. Tady máme Ratchet & Clank 3. Myslíte si, že by 15 nových zbraní hromadného ničení mohlo stačit? Ano. Hra, co měla vždycky, samozřejmě Ratchet byl vždycky vynikající plošinovka, která nabídla ohromný arzenál, co jste mohli mít u sebe, zábavný gameplay, střeštivá, prostě taková střílečka plošinovská. Mercenaries, tohle bylo velmi, velmi vynikající hra, která se objevila z čistého nebe a
Všichni hráči si ji velmi oblíbili. Už ať jste mohli, ta destrukce to okolí úplně vynikající. Takovýhle hry chybí teď na PS4, jo. Neberte mě nějak špatně. Sice se sem chystá Just Cause 4, na tu jsem teda hodně zvědavej v prosinci. Mercenaries prostě jste si mohli, měli jste určitou mapu, tam jste měli určité cíle a váš úkol byl jistý, zabít cíle za pomocí nejrůznějších vychytávek, co jste mohli si přivolat, nebo jste měli u sebe, nebo jste nějakou ukradli. Města, jejich sláva hvězd se dotýká. Grand Theft Auto San Andreas, jste první novinář na světě, který to uvidí. Jo. Grand Theft Auto San Andreas, revoluční hra té doby. S tím o tom se nedá ani polemizovat. San Andreas byl minimálně pětinásobně rozsáhlejší než předchozí díl GTA a to byl GTA Vice City, ano. Obrovská hra, i na dnešní dobu to je prostě dost jakoby velká mapa. Nabídlo to spoustu nových možností, mohli jste si upravovat Carla Johnsona, jo, měli jste gengy, válku gengů v Los Santos a zabírali jste území, dobrý příběh, prostě... Jak bych to řekl, vynikající hra, který se dá něco vytknout v dnešní době, ale v té době to byl klenot vaší konzole. Tady máme Dana Hausera, který už teďka určitě zestárl. Rockstar nedávno vydal, před pár týdny vydal Red Dead Redemption 2 a sbírá samé pozitivní hodnocení na vlastní oči. Území, které ovládnete, pro vás budou znamenat stabilní přísun peněz, ano. Ke GTA asi San Andreas nemám moc co říct, co byste všichni neznali. Hru jste hráli nejméně jednou, dvakrát, anebo jste jednou v ní strávili aspoň stovky hodin. Tady si můžete, když takto vyscreenovat, tady máte gangsterskou gestikulaci. Že EA East, jo, pak tady máte nějaký blood, jako krev. West Coast, ty vole, West Coast, i to asi neudělám, ty. Sea Creep, no, dobrý. West Coast, nemám moc dobrý prsty na to. Asi bych nebyl klavírista. Muž se štětcem. Takže tady ještě je rozhovor samozřejmě s San Andreas. Tady máte nějaký mise, že, který měli novináři k dispozici ještě před recenzí. Přehrávač tady máte s bojem telefone, já mám PlayStation 2, OK? Jste mohli chatovat, tady jste všechno, co jste mohli dělat, používat klávesnici, hrát hodně nahlas, vyhoďte PS2 do vzduchu, no. To už asi jasně něco jiného. Grand Restaurant pana Snakea, Steaka, předkrm. Tak, tady máme nějaký, kdo, záporáci, co jste mohli jíst, Metal Gear Solidu, takže se tam objevil Naked Snake, Boss, vlastně za Naked Snakea jsme hráli, Boss, to byla naše mentorka v té době, která nás pak zradila, Eva, to byla nějaká naše spojka, Major Zero, muž, padesátník pravé jméno, David to Angličan, co by příslušník, a takže nějaký ten, to byl ten major, co nám dával, Thunderbolt, hlavní záporák, který ovládal blesky, Young Ocelot, neboli mladý Ocelot, který nám zatápěl při střeleckém souboji, pak jsme tam měli Paina, to byl další, jakoby dá se říct, boss, který jste měli, ten ovládal roje včel, takhle. Fear, ten používal velmi akrobatický schopnosti, byl to takový hnusák, který měl rozdvojený jazyk a nebyl viditelný, museli jste si nasadit tenkrát termobrýle, abyste ho viděli. Pak, co pak tady máme? The End, to byl velmi zajímavý odstřelovač, to byl taky jeden z bossů. Tam jste museli přetočit tenkrát hodiny na PlayStation, jinak jste ho nemohli nikdy sestřelit. Pak tady máme Furyho, ten miloval oheň, vlastně jeho krédo bylo všechno spálit, ovládal nějaký jetpack a mocný plamenomet, kterým spálil všechno, co mu přišlo pod ruku. Pak tady máme The Sorrow, to byl boss, který byl mrtvej, byla krásná scéna, ten se na vás vrnul v takový ty vodě a posílal na vás všechny duše. Pak tady máme ředitela Sokolova, ten vlastně vyrobil Shakegeara, nebo nějak tak, já už to nepamatuju. Glani, no. To byla takový představení těch záporáků a nás. A tady si třeba tady zrovna můžete vidět, jak se využíval stealth. Jo. Driver 3. Tak se jdem podívat na Driver 3. Tady máme level, který vychází do dnes. Driver 3 naštvaný, spruzený a nevyvážený. Ano. Driver 3. Taková
takovej trošku, nerad, já bych to nejrad srovnával s Grand Theft Auto, jo? Tato hra má svůj vlastní takovou tvář, svůj vlastní dech a svůj vlastní duši, takže bych ji nerad přirovnával ke Grand Theft Auto San Andreas. Hra to byla dobrá, mě tenkrát hodně bavila, bylo to trošku něco jiného, ale svým způsobem to bylo i stejný, jo? Nemělo to takový potenciál jako San Andreas, hra si odnesla 7 z 10, ale i tady jste mohli najít nadupaný káry. Takže to bylo dobrý. Psy Ops The Mindgate konspiraci. Řekni mi, na co myslíš a já ti řeknu, jak umřeš. To je hezký, ne? To by se hodilo do nějakého filmu. Vůbec jsem nehrál tuhle hru. Myslím, že to bylo nějaká střílečka a z pohledu třetí osoby nejsem si úplně jistý. Taková bedna puštěná na hlavu nebo bojáka udělá své. Aha, takže tady jste určitě ovládali nějakou tu telekinezi a mohli jste ovládat, dá se říct, věci okolo sebe. Spider-Man, da. Grand Theft Spider-Man. Ano, Spider-Man 2. No, tady se můžete podívat, jak to vypadalo. Tady máme Rino, ten se taky objevil teďka v novém Spider-Manu. Pan Octavius, Octopus Industries. Ten taky byl vlastně hlavní záporák. Tahle hra dělá všechno pro to, abyste se nezastavili. Jo, jo. Hra si... Tady jo, i Black Cat samozřejmě. No, je divný, že tam... Vývojáři třeba teďka v tom novém Spider-Manu byl tam pan Negativ, jasný, no. Takže se tam i objevil někdo nový. Hra si odnesla 7 z 10 pro PS, pro OPS 2 cokoliv. Randila jsem s klukem posedlým videohrami, byl trochu infantilní. No, Kirsten Dunst, já nevím, no, jako, není marná. Není to můj typ, ale proč ne? Co? Formula 1 04. 2004. Jediný způsob, jak porazit Schumachera, je koupit si Formule 1 2004. A formule byly stejný, jo, dneska už ne, dneska už na tom, jako dá se říct, trošku je znát hodně to vylepšení, teda jakoby jízdní model a pitstopy a tyhle ty chujovinky. Combat Elite ve World War Paratroopers. Jestli byli paragáni vážně takhle prťaví, není divu, že dokázali seskakovat nepozorovaně. Takže klasická nějaká strategie s paragánama z druhý světový. Mešet, že to byl klenot, to byl klenot, cože vy nemáte multitap, no to máš vlastně problém. No to máš vlastně problém není. Mešet, popsal bych to jednoduše. 4 autíčka, museli jste být vidět na obrazovce. Obrazovka byla hodně vzdálená, bylo to z vrchu braný. Kamera jela s váma, no a poslední autíčko vždycky vypadlo a zatím závodili ty 3. Pak vypadlo další a bod získal ten, co byl první. Jo, mezi tím jste mohli používat různé zbraně a vychytávky, jako fleše obrovský, artiléry jste mohli střílet. Přesně takovýho něco teďka, kdo to udělá na PS4 jako multiplayerovku, tak má vystaráno. Může jít do důchodu, protože tohle prostě byl klenot a věřím, že i dnes takováto hra by dokázala oslovit davy lidí. Hra si odnesla 8 z 10, pokud máte s kým hrát, tak na věky. Ano, to byla hratelnost. Teda to byla trvanlivost. Richard Barnes Ready. Realistická bez přívlastků zcela v duchu železného mota. Když to chce, tak vám to dáme. Když to chcete, tak vám to dáme, pardon. Diváci přetočí převrácený speciál zpátky na kola, nebo ho otlačí zpět na silnici. Jo, chápete to? Dříve ve hře v roce 2000, já nevím kolik to je, to bych kecal, přišli diváci a přetočili nám auto. Dnes zmáčnete šipku dolů a auto se vám restartuje zpátky. No tak kde to jsme? Jo? Nebo otlačí zpět na silnici, jo? To teďka prostě není vidět. Já chápu, že to je možná rušivej, jako rušivej element té hry. Možná, že jo. Ale bylo to realistický, jedeme rally, nepotřebujeme nikam spěchat. Potřebujeme spěchat možná za časem, ale když to teda svým způsobem posereme, tak za to bychom měli trpět. Ale... Takhle dostaneme penalizaci a můžeme jít dál. Catwoman, ani 9 životů by nestačilo. Nehrál jsem Catwoman. Film, no, viděl jsem ho asi dvakrát a taky žádná sláva to nebyla, až na Halle Berry, ta je jako topovka. Hra se odnesla 5 z 10, takže sami si uděláte obrázek asi, jak to dopadlo. MTV Music Generation, samozřejmě, tady jste mohli zase skládat svý beaty nekonečný, dokonce to šlo i pálit na CDčko ty vaše umělecký výtvory, takže jste mohli založit kariéru a teď jste mohli dělat už slavným rapperům nebo popovým hvězdám DJ. No ale bohužel.
Ex Zeus, nevím, 1 z 10. To je pěkný, to je pěkná známka. To jako se musí nechat, že jste ještě nikdy neviděli opravdu špatnou hru. Jo, here. IndyCar Series, takže americká odnož formule, evropské nebo světové formule. IndyCar se jezdí jenom, ne jenom, jo, vlastně je to jenom americká soutěž. Mají tam upravený formule, vypadají trošku jinak. Možná znáte nejznámější holku, která to jezdí, a to je Danica Petriková, která nevím, jestli tam ještě teďka vůbec jezdí, ale byla to tvář docela IndyCar Series. Melis, nevím, Powerdrome, něco jako Wipeout, ano, nejen tak ledajaký. No. Deadly Skies, smrtonosné nebo to vás spíše zničí dubbing hry. Hack Mutation, to jsou takový ty hry, které se snažili, nevím čím prorazit. Černo-černá tma, co vycházelo na DVD. Takže pak následoval film Riddick, Vetřelec na druhou. Vynikající film, jednička byla dobrá, dvojka už byla taková. Hodně zlý a ošklivý, Trios Belleville, Piková trojka a Lví král, Simbův příběh. Ty, o to musím vidět. Polynéze, tady máme nějakou hudbu. No tak tady neznám vůbec nikoho. Svět, výplata. Tak tady máme obsah Dema, Splinter Cell, Meshed a tak podobně. S odstupem a rozvahou Kingdom Hearts. Váhavý rozjezd, úžasný konec. Už zanedlouho nás čeká Kingdom Hearts 3 a to je Shut Up and Take My Money. Ano, tak to vidím. Nezapomenutelné okamžiky. Ano, tady máme Skok z mostu George Washingtona, Metal Gear Solid 2. Krásná, takhle vlastně jsme začínali hru. Zapálili jsme si na mostě, šli jsme a pak z ničeho nic jsme hupli na loď. A tam vlastně byl, se odehrával celý Metal Gear Solid 2. Rodokman, superhrdinské videohry, no tak to se podíváme. Začalo to Spider-Manem, pak se objel Superman, Želvy Ninja, Marvel, Batman a Robin, Batman Forever, Batman, X-Men, Children of Atom, to byly nějaký střílečky, X-Men vs. Street Fighter dokonce byl, to jsem ani nevěděl. Marvel vs. Capcom, Spider-Man, Batman Beyond, Batman Dark Tomorrow, Catwoman, Spider-Man, X-Men Legends, to byla dobrá hra, The Punisher, no, co tady ještě máme, Hulka, to byl taky docela povedený kousek, ale asi nejvíc Spider-Mana, tady, Spider-Man se tady objevil asi 6x. Tak, poštu, příště nějaký Gran Turismo a tak podobně, tak, no, pěkná. Formula, jo? Tak jo, tak já se s vámi loučím pro tento díl, zatím se mějte a čau.